Dobrý den, já vás vítám na dalším webináři firmy CAD Studio. Já se jmenuji Václav Statečný a dnes vám ukážu novinky aplikace AutoCAD Plan 3D 2015. Pro ty z vás, kteří se nezúčastnili naší roadshow, kde jsme novinky ukazovali, tak ukážu v podstatě to samé na dnešním webináři. Co nás čeká, já budu ukazovat jednak PowerPointovou prezentaci, kde mám soubor novinek a pak naživo ukážu některé vybrané funkce té verze 2015, úplně na konci potom nechám prostor na dotazy. Kdo z vás ještě nepracoval s naší aplikací Microsoft Teams pro webináře, tak úplně vlevo v tom panelu máte možnost zapínat nebo vypínat mikrofon, v případě byste chtěli pokládat dotazy. Pokud teda máte mikrofon, tak nechám to úplně až na konec. Jinak pokud ten mikrofon máte, tak vás poprosím, abyste si ho stlumili a nerušili tak vlastně ostatní při té prezentaci. Stejně tak můžete ovládat i hlasitost zvuku, všechno vlastně v tom panelu vlevo. Tak, co je vlastně nového AutoCAD Plan 3D 2015? Jednak obecně vlastně pro všechny aplikace postavené nad AutoCADem, tak se změnil grafický vzhled. Tady nezměnily se ikony, ale změnila se vlastně jenom grafika jakoby pozadí těch jednotlivých panelů a pásů karet. Je to mnohem příjemnější, ukážeme si za chvíli. A veškeré nástroje, které oni vlastně byly k dispozici pro uživatele s předplatným, to znamená Extension 1 a Extension 2 pro Plan 3D 2014, tak jsou nyní k dispozici pro všechny uživatele té nové verze 2015. A samozřejmě tím, že je to postavené nad AutoCADem, tak i veškeré novinky AutoCADu jsou zahrnuté v AutoCAD Plan 3D 2015. Já tam ukážu některé vybrané, které se můžou hodit i při práci v tom plantu. Tak tady už máme ten nový vzhled, jak to vypadá. Tady přibyla úplně vlastně při tom spuštění aplikace přibyla nová karta, kde máte jednak zprávce toho projektu, kde můžete otevírat, spravovat vaše projekty, zakládat nové. Vidíte tam i historii výkresů, můžete rovnou vlastně otevírat výkresy a zároveň máte v té pravé části možnost rovnou přistupovat na cloudovou službu Autodesk 360 pro sdílení dokumentů a práce. A vidíte tam i, pokud vyjdou třeba nové aktualizace, drivery, hotfixy, servisfity a podobně, tak vám tady se zobrazí upozornění, že tyto aplikace nebo hotfixy vyšly a máte možnost je rovnou stahovat. V té spodní části tam jsou ještě tři přepínače, kde se můžete přepínat mezi výukovými videama nebo helpem. Ten panel Create, ten tady máme teď zobrazen, to je panel vlastně pro zprávu těch projektů. Pak je tady ještě okno Get Started, kde máte takovou základní nápovědu, jak s tou aplikací vůbec pracovat. No takhle pak vypadají ty jednotlivé pásy karet a panely. Ten vzhled je příjemnější na oči, co se týká koukání a zároveň i výraznější, co se týká přepínání těch jednotlivých nástrojů. No, pokud máte zapnuté nebo vypnuté jednotlivé přepínače, tak je lépe vidět, že jsou opravdu zapnuté, což je posun proti té předchozí verzi. Co se týká novinek, tak největší třída těch funkcí přibyl nastavení izometrie, která je mnohem lépe čitelnější než těch starších verzích. V tom konfiguračním souboru ISOCONFIG XML přibyla nová sekce Layout Optimization. Tady máme jenom výřez toho XML-ka, kde přibyly nové nástroje pro jednak nastavení koutování, rozmístění těch popisek i kód. Můžete měnit i zobrazení izolace a samozřejmě i nastavovat i mezery při křížení tras na té izometrii. Máme jenom ukázky jednotlivé, co se týká porovnání toho vzhledu ve verzi 2014 a 2015, takže tady je vidět, že opravdu došlo k posunu, co se týká přehlednosti těch výkresů. Mají taková změna, která mohla vzniknout, tak i v té verzi 2015 je mnohem lépe čitelnější. A tady ukázka jenom popisu těch tras s izolací nebo bez izolace. Další novinkou, co se týká těch izometrií, je v nastavení projektu možnost si přednastavit některé hodnoty toho pokročilejšího nastavení. Tam především uvidíte asi možnost nastavit si úroveň vlastně hustoty detailů na tom výkrese, to na pomocí toho posuníku,
Myslím, že to předem vlastně určit tu hustotu, což dřív nešlo, když se to museli po každé nastavit vlastně před každým generováním izometrie, což bylo poměrně zdlouhavé. A zároveň si můžete nastavit i další parametry, jako třeba přerušení té izometrie na základě vybraného parametru, kde ty parametry si dokonce můžete i sami nastavovat, to znamená, jste omezeni jenom tím výchozím nastavením těch pěti parametrů. Možnostně potom můžete ještě nastavit, jestli chcete automaticky vytvářet, nechat automaticky na plentu vytvářet body přerušení, s tím zase souvisí ta možnost nastavení úrovně hustoty těch informací na výkrese. Další novinkou jsou nové parametry, které přibyly jednak v projektu a jednak i v editoru bloků a katalogů. Jsou to parametry fix length, to znamená délka toho potrubí, kdy při vytváření potrubí si můžete zadat pevnou délku, při které se to potrubí přeruší a na základě nastavení toho potrubí, to znamená, jaký máte typ zakončení, tak se tam vytvoří spoj, ať už je to svár nebo příruba nebo něco jiného. Dál můžete nastavit, jestli chcete vůbec tu pevnou délku používat, znamená, že můžete zadat nějakou hodnotu a zároveň zaškrtnout, to je vlastně tady ten druhý souteček, zda ji chcete opravdu používat. Dál můžete nastavit i minimální délku toho potrubí a zadat hmotnosti. U toho potrubí je to hmotnost na délku, kde můžete i zároveň zadat jednotku, v které se to bude vykazovat. A tady ty parametry jsou potom vidět i v projektu. Tu hmotnost, o tom budu mluvit potom dál, můžete zadávat i u dalších komponent. No a spolu vlastně s tím přerušením té, nebo zadání té pevné délky souvisí i nový parametr SKEY, kterým vlastně definujete zobrazení těch jednotlivých komponent na izometrii. Ten kód se jmenuje Pipe Fixed, kdy potom vlastně se to potrubí zase rozdělí na té izometrii, poté zadané délce. Takže tady je ukázka, jak vypadá ta rozdělená část toho potubí po té pevné délce a jak to potom vypadá na izometrii. Ve vlastnostech projektu všechny tady ty parametry vidíte a zároveň můžete i případně upravovat, pokud potřebujete váhu těch jednotlivých komponent. Já když to ukážu teď naživo, jak to vypadá, já mám tady otevřen editor vlastně potrubní třídy, kdy pro potrubí, pokud si tady otevřu tu editaci, tak tady přibyly ty nové pole, máme tady pevnou délku, jestli chci používat nebo nechci používat, minimální délku a hmotnost těch potrubí. Na webu Autodesku zároveň přibyly vlastně aktualizované katalogy, ty výchozí, ne všechny, teda jenom některé vybrané, kde už ty hmotnosti jsou předem zadané, to znamená, nemusíte je tam zadávat, ale můžete si stáhnout tady ty aktualizované verze. No a tady tu potrubní třídu já si uložím a zkusím teď použít přímo projektu a pokud se přepnu teď do už plen 3D a vyberu si odpovídající potrubní třídu, kde to mám nastavené, tak pokud já tam nemám řečeno, že chci rozdělovat to potrubí po té dané délce, tak mi vlastně dělá tu trubku v kuse. Pokud ale to mám nastaveno, tady u toho posledně jsem to nastavil, že chci používat, tak mi to vlastně po té zadané délce to potrubí rozděluje a zároveň tam vkládá ten odpovídající vlastně spojovací prostředek. Budu jen zobrazit, jak to líbí vidět. A ve vlastnostech potom i můžete vidět i tu pevnou vlastně délku, která je tam zadána. Tady vidíte, že je vlastně povoleno použití té pevné délky. Zároveň, pokud bychom s tím teď měli izometrii, tak se mi zase zobrazí na základě toho SKEY kódu, který je tam nastaven, ta trubka rozdělená po té zadané části. Trubička mi se vygeneruje. Takže zase takhle to může vypadat na té izometrii s pevně zadanou délkou. Tak ta hmotnost, jak jsem říkal, se zadává nejen u toho
autobiom dalších komponent a spolu s tím i souvisí možnost počítat těžiště těch vybraných částí. No a pokud je tam zadaná hmotnost, ať už třeba jednotková nebo na metr u toho potrubí, tak máte možnost následně generovat těžiště toho potrubí. Platí to jak pro potrubí, tak to platí i pro ocelové konstrukce, kde zase můžete zadávat o vlastnostech, hmotnost, na délku toho daného prvku a počítat, vykazovat těžiště, taky u těch aparátů. A ty parametry jsou tam všude automaticky přidané. Zase jenom, když bych to ukázal té aplikaci, tady jenom když kopnu, tady u toho potrubí těch hmotností mám zadané, vy dokonce můžete, pokud potřebujete, i upravovat, přičemž se automaticky vlastně přepočítává ta hodnota celkové hmotnosti podle délky potrubí. A vy pokud se na kartě Analysis přepnete do panel Center Gravity, tak můžete zobrazovat po výběru těch prvků těžiště. No, pokud já vyberu část těch prvků, tak se mi automaticky tady vlastně zobrazí těžiště těch vybraných částí, jejich vlastně celková hmotnost a samozřejmě to platí vlastně pro jakýkoliv celek, který vyberete. Těžiště tady. To těžiště vy si můžete i uložit do toho výkresu, obou snapshot to tam uložíte, má to tam nastálo i s popisem vlastně informacemi o údajích té vybrané části. Tak další z novinek je možnost na těch vygenerovaných 2D pohledech modelu vkládat výkaz materiálu. Mám můžete tam vkládat tabulku, podobně jako jste byli třeba zvyklí na izometrii se stejným nastavením. Zároveň ta tabulka umožňuje následně položkovat, popisovat jednotlivé komponenty. Přičemž pokud se změní ten model, tak ta tabulka se automaticky aktualizuje s tím daným výřezem, není třeba ručně aktualizovat. Samozřejmě do té tabulky vy pak můžete vkládat i všechny tady ty nové parametry, které tam přibyly, to znamená hmotnost, jak potřebujete těch jednotlivých komponent, armatur a podobně. Takže tady pak vidět výkaz zase toho materiálu. Zase kdybych to ukázal naživo, já se tady jenom přepnu do připraveného ortopohledu. Tak já tady nebudu dělat celou, já si jenom tady načtu, vyřízu tou menší část, kterou bych chtěl pak obsát. Myslím si na výkres. A tady tomu výřezu celkovému můžu dělat výkaz materiálu. To nastavení, jenom když ukážu rychle, tak je v podstatě stejné jako u těch izometrií. Znamená, zase můžete vybírat, jak zobrazit, jak si skupit jednotlivé komponenty, přidávat si parametry, které tam chcete vykázat a následně umístit, změnit, nastavit velikost, umístit na ten výkresový prostor. A tady vidíte vlastně položky těch jednotlivých komponent, pokud je pak chcete popsat a příkazem Home Annotation si můžete vybrat buď celou tabulku, anebo jenom vlastně jednotlivé komponenty. A pokud si jenom vlastně tu položku číslo 1, tak popisuju jenom to dané potrubí. No samozřejmě, pokud by se pak něco upravili, tady vidím vlastně, že mám 14 položek. Pokud já třeba chci upravit tady ten ventil, já se vám zkusím najít a upravit ho. Vyberu nějaký jiný typ. Aktualizuje se ten výřez. Moment, ještě já vlastně popíšu, aby to bylo vidět. Tady ty ventily mají teď vlastně položku 14, a když ho aktualizuju,
tak vidíte, že se mi automaticky vlastně upravá jak tabulka, tak samozřejmě i ty položky na tom výkrese. Takže ten update je automaticky spolu s tím daným výřezem. Tak ještě jedna novinka je tam, ta se týká vytváření schémat. Tam došlo ke změně jenom, nebo malinké změně, co se týká dialogového panelu pro přiřazení tagů jednotlivých komponent. Tam ve verzi 2013 a 2014 bez extensionu byla volba aktualizovat ty skupiny podle vlastně zadaných hodnot, což často vedlo umělé vlastně přepsání celé větve nechtěně, což způsobovalo potom problémy při zpětné opravě, kdy se vrátil ten dialog do toho původního stavu, kde tady ten update chybí. Jinak co se týká podpory operačních systémů, tak od těch verzí 2015 je podporovaný 64-bitový systém. Tam je výjimka u toho AutoCADu CleanID, kde je podporován i 32-bitový systém. Jinak je podporován od Windows 7 směrem výš. Co se týká převodu těch starších projektů do verze 2015, tak projekt se musí migrovat, nicméně není třeba migrovat katalogy a potřební třídy, kde ten formát zůstává stejný, to se má platí vlastně i pro report creator, kde ten formát je taky neměný, to znamená, můžete používat i starší katalogy nebo novější katalogy ve starších verzích. Jedno výběr novinek AutoCADu, tady přibyla vlastně volba, co se týká výběru objektů, kde nemusíte vybírat jenom oknem, ale můžete volně tažením rukou vybírat jednotlivé objekty. Tam pro ten výběr stačí jenom držet levé tlačítko myši a můžete volně kreslit a vybírat objekty. Další novinkou, která taky může pomoct, je možnost zobrazit náhledy bloků při vkládání. Znamená, víte jenom název, ale víte i grafické zobrazení. Na to, co se může hodit, to, co se určitě hodí v tom plendu proti práci 3D, je možnost nastavit si vlastně střed otáčení při orbitu, znamená při tom 3D natáčení toho modelu. Když ten střed otáčení byl na středu vlastně toho celého modelu, teď se můžete zvolit, znamená nemusí vám při tom natáčení ten celý objekt někam odlítnout, ale pořád vidíte to, co jste měli na té obrazovce. Tak já nechám teď prostor na dotazy.